Čau Jaroši, já tě vůbec neviděl. Čau. Dobrý den, zatím jsi to sektoru bylo. Já jsem tady byl první den. Dobrý den. Kdyby tak pojď nám pak. Neboj, to já se dokážu poradit. Takhle, kdybyste, tak, kdyby vám byla zima, jo, tak je to streamovaný, můžete i domů. Ne, ne, je to ne, ale je to streamovaný. Došlo o tvojí nohy, co se divíš? Ty máš vlastně 20 lidí okolo sebe a ještě se budeš divit. Jo! Luky, taky tě zdravím. Luky, čau. Dobře, dobře, pořád stejně. Ty vypadáš dobře, Luky, ty vole. Hoši, jedeme, už jsem tady. No tak rychle pryč, ale. Ale asi pozdě, čo? Ne. Není, taky se jenom hlasné, že jsi tady. A čekám, kde se to bude líbit. Dobrý. Já budu muset zase dolů. Zastáhne deštník, ne? Pojďte za sebe, Maro! Jo, jeden do hlavy. To těžko, já jsem teď myslel, že spadne. Thank you.
Questo
Ale máš si to taky skoro. Devinci. Jo, Odpadíme to, Devinci. Dobře, Maminko, pofoukat. Ano, Kubo, co uvěte za míru někdo? Kluk tě tam umírá. Dobře, já umí, dobře. Já umí, hra, nejmu to hned. Dnesko jednou hra. Vinci, dobře. Tak? Míro, dostřel! Míro, dostřeli. Je, nová, pojď, pojď, ta kompanina, pojď nová! Já myslím, že ti dostí hlavy jednou. Pojďte za sebe, Máro, za vás. Come on, come on.
to je z offside u dnes, pojď. Ano, musíš ty. Teď už pojď. Teď už můžeš, ale pojď. Už pojď. No, pojď tam, doplň to. Pojď mi hoši. Thank you.
Do balonu. Thank you.
Sousedů pes potekl na naší zahradu a my z toho nemohli být. Jackie,
Miro. Je to sympatický chlapec. Je to sympatický chlapec. Zemáro. Tak rozkočím položit. No, nám píšla stejně tady kluku. To je jedno, ty jakýkoliv kluči vidí. Slávy ze Spartu, já jsem se taky kluci. No, to je hova, Já jsem se naučila na svém sportu, která zároveň.
Krásný balón. Leva, leva, leva. Jo! Ale ne, tolik ne. A dobrý. Jsme kompanina, dobře, to je hezko. Jo, no, ale někdy musí taky nahrát. Takhle a to udělám, takhle to v podstatě, to je na jednoho, to musí udělat. Ale že to rozehrají, vole, co seš tady, vole, blize musí to udělat. Běhu na věc, jako jako dobře, to ztratě. No, vole, co se ti to vypadkulo. Ano, to je to. Jsme i klidní. Nech to, Uďo, nech to. Krásný balón. No, ty hraj? Kubo, běžte k sobě s Márou. A na tohle musíte být u sebe. Další.
Šimon. Dobře, Biraz. A pojďte nejde. Nemá tomu boj. Dobrý věci. Jsem to už je po druhý. Jen se tvoje. Dobře, jen se. Můj se za dobré. Ale zápas jim tam neumáváš, ty vole. Jo. Je někdo blíž, ten daleko. Dobře, Vince. A jdeme tam. A to je ono. A dva. Střílej. Jo! Ale dneska,
Tyhle ty prsní masáže to mi jdou. Co je, chceš něco dát? Já nevím. Máme si čas. Moje bázo.
ještě byl. Máš si koukej, kurva. Pojď mě pozdravit. To víme. Jakým to sice to nezdá? Yeah.
Ale jak můj zále, tak se to vypadalo jako, že břevno, víš, a on to šel bez tím břevno. Teď tím máš ještě druhý poločas a teď nás půbavu. Ale jako jo, no. Zrnout, abych tě znal.
Jo, aha, promiň. Jo, základní máme při vyskosku Ale není
vino. Pojďte. Pum. Ještě. Pojďme si. Pojďte spolovat. Hezky! No, hezky! Já už čílim, no, ještě!
nasrát. Kapitán! Ty vole, tak už jedou než čelce, ty vole. Máš tu píšťálku v hubě. Někdy se zahodil. Někdy na trávě. Vidíte, a to je to, co jsem říkal.
Ale jo, on je Dale, Miro.
No víš? Je to lepší hodný obrázek než první. No. Začalo to být dobré. Víte, že jsem to dělal, tak je... Vydrž hubu! Dobře!
Omi, drž hubu! Brian! Omi, drž hubu! Na kartu by si řekne na tom, ty vole. Ronaldo. Hezky! Výborně, Lene! Dobře! Thank you.
Pořádně, neotáčej to, jo! Ale nech teď grstná, ty vole! Tady jseš na Podolí. Kafe gesta takovýhle nějaký, ty jo, to si nech, ty vole. Pako jedno. Oh, Marek!
Pošli ho ven to! Pošli ho ven toho! Čumíš na to skrz těch vetrů, jo! Držte hubu! Pojďte hrát fotbal! Jo, Mare, běž domů! Mare, Vimpa! Omíte hubu! Luďo! Sedm, co si myslíš, ty šašku? Ani odkud si přišel. Co si myslíš? Ani odkud si přišel, to je to. Pojď sem, pako. Thank you.
Dobře, dobře, dobře! Dobře! Dobře!
za ním, mámo. Je, co je? Zvážil? Co to je? Je? Prostě. Ten tam nebyl ani náhodou. Co mi napísal, co mi napísal, co mi napísal.
bylo. Thank you.